Již po třetí si klášterecký okrašlovací spolek připomněl výročí upálení mistra Jana Husa putováním za jeho duchem na hrad Lestkov. Protože jsem kdysi zjistil, že Hus zřejmě z největší pravděpodobností na Lestkové pobýval v roce 1412, tak jsme chtěli v den vlastně svátku Jana Husa připomenout to, že na tom Lestkově byl. Je to trošku připomenutí slavné historické osobnosti, jakou Jan Hus byl. Samozřejmě určitě v našem kraji máme trošku problém se identifikovat nějakým způsobem historicky z naší oblastí. A zrovna Hus, když my jsme tady na tom našem hradě měli takovou významnou osobnost, určitě je docela zajímavý. Akce začala letos opět na náměstí v 10 hodin ráno. Čekali tam některé historické osobnosti. Letos to byla Jana Želivská, drobná úprava historická, byl tam Jan Žižka, některé další osobnosti. No a na koni přijela manželka císaře Zikmunda, která přivezla list Žižkovi. A jelikož Žižko neuměl pořádně číst, tak to přečetl Zikmundův šašek. Vy, Zikmund Lucemburský, král římský, uherský a český, vévoda dalmatský, Markabě Moravský, Brabantský, vévoda krnovský, zaháňský a tak dále. Žádáme a přikazujeme tobě, Jene Žižko, abys neprodleně odešel na hrad Lestkov Egerberg a tam vyvolal ducha mistra Jana Husa. A proč? Ty jsi možná překvapen, milý Žižko. Ale já ti to teď vysvětlím. Když se vám to podaří, a já věřím, že se to podaří, pak mu prosím sdělte toto. Milý mistře, omlouvám se ti, že jsem nezabránil tvému upálení, a předejte mu tento list. Na tom Lestkově byla připravena taková tradiční akce. Vrchol akce vlastně bylo opékání s mistrem Janem Husem. Jinak pro děti jsme tam měli dvě takové soutěže. Já jsem vyrobil takové štíty, takže děti mohly bojovat v takovém rytířském turnaji, kdy měli takovou dlouhou ponožku, v tým měli míček a mohli bojovat. Potom jsme tam měli takového křižáka, na kterého mohli střílet z praku a tak dále. Letos jsme měli jednu novinku, vytvořili jsme 4metrového Jana Husa, ten byl vytvořen teda ze dřeva a z plátna nebo ze starých prostěradel a měl trošku připomínat právě tu naší akci. A lidé se ptali, co to tam je, děti se mě ve škole ptali, co to je za strašáka a podobně. Tak já jsem vysvětlil, že to byl Jan Hus, že na Lestkově byl, takže si myslím, že to mělo trošku i výchovný smysl.